Vzpomínám tvých stříbrookých studánek a pramenů, spěchajících z tvých úbočí. Vybavuji si zelených strání tvých i stinných lesů. A nad nimi větve nejkrásnějších a nejstarších stromů, co se v temnou klenbu spojily. Má mysl a mé řádky jsou s tebou. Ty starý ještě jde. Krásně si to zarecitovala. Úplně jsem si představil tu úžasnou romantickou atmosféru z dávných dob. O, děkuji, ale o romantiku zdejší krajina nepřišla ani dnes. Máš pravdu. Své o tom ví návštěvníci a turisté. To ano, je jaro a květen v Sokolovně Českého dubu. Zdejší sokolská organizace tu každoročně pořádá turistický pochod s názvem Krajem Karoliny Světlé. Zdejší turistický pochod Krajem Karoliny Světlé se koná už po 39. A protože nám ráno přálo počasí, tak máme i rekordní účast. Letos se nám zaregistrovalo 1188 turistů. Vydali se na trasy 30, 23, 18, 16, 14 a 8 kilometrů. Musíš na ně dechnout, víš? Za dobu 40 let vstoupila akce ve známost. Právě proto, že vede půvabnou krajinou v okolí Českého dubu s mnoha zajímavostmi a památkami. Český dub je městečko asi 3000 obyvatel. Žiju tady 50 let a mám ho rád, poněvadž se o to městská rada tady stará. Je to vyhlášená městská památková rezervace. Je tu spousta památek, jsou tady hradby středověký, kdysi tady býval klášter. Historie nás doprovází, myslím, do dneška. Jsme velmi hrdí na tuto historii a myslíme, že i právě čerpáme z toho historického dědictví i v současné době. Jsme v krásném prostředí Podještědí a právě i ve spojení s tou historií si myslíme, že je to úžasné místo pro žití. Unikátní kapitolou z počátku města je zmiňovaný klášter. Na jeho existenci se téměř zapomnělo, než se zbytky stavby nalezly v podzemí jednoho činžovního domu. Ve 13. století zde byl klášter Johanitů, který sloužil k ochraně obchodníků na obchodních stezkách. Mezníkem historickým a datumovým byl 30. listopad roku 1357 a návštěva Karla IV. V Johanické komendě a Karel IV. Nám zde předal povyšovací listinu na město. Takže Český dub je městem už přes 660 let. Po husitských válkách zde Jan z Oprštorfu na konci 15. začátkem 16. století postavil významné renesanční sídlo s pivovarem, které roku 1858 vyhořelo a o Johanické komendě a o těchto prostorách se vůbec nevědělo. Velký díl na propagaci kraje měla ve své době právě spisovatelka Karolina Světlá. V Podještěckém muzeu v Českém dubu mají o ní rozsáhlou expozici. Karolina Světlá byla významnou českou spisovatelkou, zakladatelkou vesnického románu, přestože psala i o Praze, tak její tematika vesnice, kterou uvedla do české literatury, je asi největším přínosem. Přijížděla do našeho kraje za takovou ryzí přirozeností místního kraje, krajiny, ale i lidí, o kterých se říká, že mají ryzí charakter, velmi svébytný.
tito lidé i toto prostředí se potom dostalo do jejich románů a povídek psaných o zdejší lokalitě. Četl jsem, že Karolina Světlá kritizovala morálku a povrchnost takzvaných lepších lidí a říkala, že je venkovské obyvatelstvo převyšuje svým charakterem. Ano, a přitom si Světlá psala a přátelila se i s dalšími význačnými osobnostmi a umělci té doby. Psací stůl a další nábytek a předměty jsou z její pozůstalosti a je tu i expozice jejího zdejšího zázemí z chalupy, kam jezdila. Ona byla neuvěřitelně otevřenou ženou své doby. Snažila se například budovat školství v místech, kde to v té době nebylo tak běžné. To znamená jednak v obcích, kde ty školy přímo k dispozici nebyly, a jednak se velmi snažila o vzdělávání nebo o umožnění vzdělávání dívek, což v její době v podstatě také ještě nebylo vůbec běžné. Takže díky jejímu životnímu přístupu jenom tady u nás v Podeštědí vzniklo několik škol tříd, které umožňovaly vzdělání právě chudým dětem, kterým ona přiblížila tu možnost základního vzdělávání. Vlastně vznikla hustší síť škol, takže taková ta její emancipovanost rozhodně předběhla svoji dobu. Krajina a místa v okolí Českého Dubu, která spisovatelka tak milovala, se často vztahují k ději jejich románů. Řadu z nich poznáme na zmiňovaném turistickém pochodu. Tradiční odpočinkový bod trasy je zvaný Skalákovna. K té se prý vztahuje pověst. Není to pověst, ale děj povídky Karoliny Světlé, která vychází ze skutečné události. A jaké? Jeden muž, kdysi leností, opilstvím a karbanem, přivodil své rodině bídu. Přišli o domov, a tak se odstěhovali do skalní jeskyně. Avšak jeho děti z chladu a vlhka onemocněli a postupně až na jedno zemřeli. Zbyl jen synek Jáchym. To je teda veselý příběh. No, ono je to delší. Ten Jáchym si vedl podobně jako jeho otec. Když dospěl, tak ačkoliv ho milovala hezká dívka Róza, tak pil a svou divokou povahou se dostal do těžkého vězení. Byl tam 10 let. A víš, co bylo nakonec? Odhaduju, že se po propuštění vrátil sem. Přesně. A Rozička šla sem za ním. Do krajiny zapadl dobře i zdejší golfový klub. Všiml sis? Před golfovým klubem je v lesíku místo, kde leží obrmáza. Jeho tvůrci mu dali sluch a řeč a on slyší, mluví a odpovídá. To je něco pro děti. Hej, obře! Nechte mě ještě spát. Nechte mě ještě chvilku spát. Ale je toho tady daleko víc. Ve okolí je spousta zajímavých věcí. Třeba Čertova zeď, což je Čedičová vyvřelina. Je tady prostě spousta zajímavých přírodních krás. Člověk by neřekl, že Čertova zeď není dílo lidských rukou. Vypadá jako zeď hradní zříceniny, ale vytvořena byla před mnoha miliony let vulkanickou činností. Působila vždy tajemně, dřívější obyvatelé připisovali její vznik pekelným mocnostem. V minulém století se u ní dokonce našel poklad. Byla mnohem větší a delší, ale i v historii byli podnikavci, kteří z ní velký kus rozebrali na stavební materiál. A za pozornost stojí i tisíciletá lípa. Pamatuje i husity. Obvod jejího kmene má 12 metrů. A co obec Světlá pod Ještědem? V ní spisovatelka bydlela a od ní převzala svůj umělecký pseudonym. Mají tam kostelík, kam chodila na modlitby. A hned vedle je přírodní knihovnička. Přírodní knihovnička? Jak přírodní? No přírodní. Můžeš si sednout pod stromem a přečíst si některou knížku od Karolíny Světlé.
Tak to je romantika. A spisovatelka tady má i svůj památník. A navíc se zde nedaleko zachovala i její chalupa, kde psala své romány. Karolině Světlé přirostl k srdci i typický reliéf krajiny s krásnými výhledy. Ten pohled, který vnímala Karolina Světlá, je pohled do Českého středohoří. Je zde vidět směr k Bezdězu, samozřejmě i blíž se nacházejí místa, která ona sledovala takovým typickým pahorkem místním, je Mázova horka, která je takovou typickou krajinou dominantou. Zde v tom našem kraji nepočítáme je teda samozřejmě Ještěd. Zdejší obyvatelé říkají vrchu jen horka. Zmiňovaná Skalákovna leží právě na jejím svahu. Je tu krásně. Kdo se tu usadí, už nechce jinam. Krásy Podještědí a krásy tady v tom období, kdy to všechno kvete. Je to taková srdcová záležitost. V tom květnu sem vždycky na ten pochod přijít. Tady je strašně hezký kraj. Že? Nejkrásnější trasa je 23 km, můžu všem doporučit. Protože spousta lidí mi řeklo, já tady žiju 30 let, ale tady jsem ještě nešla. Že? Vztah této krajině mám velmi hluboký, protože jsem místní rodák a žil jsem tady nějakých 20 let a nyní zbytek života žiju takzvaně za kopcem, takže velmi niterný. V životě bych se odsaď neodstěhoval. Ten mi přirostl k srdci. No bych umřel, kdybych se odsaď neodstěhoval. Já jsem se v Českém dobu narodil a pravdu bych neměnil. Já si myslím, že tady máme všechno to, co potřebujeme, a tak to spojení krásné přírody, která nás obklopuje, a památek a všeho, co potřebujeme k životu, je tady úžasný. Takže vás všichni srdečně zveme do Českého dobu. Ty mlčenlivé balvany skalní, ty vysoké kmeny, mezi nimi rozseté, a nad nimi tisíce zelených i zlatých listů. Mihotající proudy světla provozují tu hru tichou a tajemnou. Duch dávné historie mísí se zde s přírodou. Ty znáš Ještěde, velebný klid lesů. Dříve byl svět sice hodně jiný, ale tady mnohá místa zůstala skoro tak, jak byla. Proto by se sem diváci měli zajet podívat a přijít třeba na pochod. Ale nejen na pochod, příležitostí je víc i po zbytek roku. Například mohou přijít na Podještědské muzejní noci. Nebo třeba na Dny evropského dědictví, kdy jsou pořádané komentované prohlídky běžně nepřístupných památek a pamětihodností. A o Vánocích je zpřístupněný zdejší unikátní betlém. A nebo mohou přijet jen tak? Kraj v Podještědí je krásný v každém období. Tak tedy brzo na shledanou. Ať je to co nejdříve.